Tak jo, dobrý. Jsi to ty? Ale není. McTwist dovedl špatnou Alenku. Co? Štrejchla Alenka? Určitě je to Alenka. Určitě si Alenka, to poznám na první pohled. Poznám ho na první pohled. No, jak vidíš, stále ještě svačíme. A to jenom proto, že jsme čekali na tvůj návrat, museli zabít čas. Máš veliké zpoždění, ty zlobidlo. No a to víš, čas to samozřejmě namíchlo a tak se zastavil. Už ani netiknou. Čo, jo? Čas dělá ve snech divy. Samozřejmě, ale teď si zpět, jak víš, a může nadejít nádherňajs. Nádherňajs! Zrovna zkoumám slova, která začínají písmenem M. Nemáš tušení, proč je havran jako psací stůl? Pryč s krvavou babou! Cože? Pryč s krvavou babou. Co se to se mnou děje? Blázni. Přestaň! Nemáš tušení, proč je havran jako psací stůl? Mám strach, Alenko. Nelíbí se mi, jak je tu předspáno. Nemáš tušení, proč je havran jako psací stůl? Zamyslím se nad tím. Zůstaň tady. To je nápad. Cvaklý, bláznivě skvělý. Ale nejde to. Musím odpovědět na pár otázek a udělat pár věcí. Budu zpátky, než se naděješ. Zapomeneš na mě? Ovšem, že ne. Jak bych mohla? Řekni. Proč je havran jako psací stůl? Nemám ani ponětí. Čarovný den, Alenko. Změníme téma. Proč se havran podobá stolu? Hádanky? Tak moment. Proč se havran podobá stolu? Co prosím? Proč se havran podobá stolu? Kdo se čemu podobá? Pazor, ona je asi potrhla. Ale ta hloupá hádanka je vaše. Já jsem jen chtěla... Klid, nerozčiluj se. Takhle hrdek čaje. Čaj si nechte. Já jdu.